Dobrý den. Já vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. Já začnu takovou první jednoduchou otázkou. A proč jste se rozhodli navštívit psychoterapeuta? No, my všichni tady kolektivně už dlouhodobu pociťujeme takový jako existenciální problém. No. A čeho se týká? No, financí asi hlavně. A taky vlastně našeho koníčku, že jo? No. A čeho se týká ten koníček? Tak hrám D&Dčko. Co to je? No. To je ten problém. No, vidíš, co ti to říkal? To je improvizovaný příběh v takovém fantasy světě a je to super. My bychom právě chtěli, aby víc lidí vědělo, co to je D&Dčko, pak to mohli hrát třeba sami, že jo? Přesně. A na co ty peníze potřebujete? No tak my máme spoustu jako třeba technických problémů, že jo? No, opravdu třeba kamery, tam třeba to vypadávají. Ale ta věc? Nebo zvuk třeba. Ano, tak dělej něco. Ale nevěděl, co má dělat. No, konečně jsme vtipný a nic z toho. No. My se zasmějeme a pak jsou prostě 3 vteřiny ticha. Když nebul zás, prosím tě. Mě to ticho občas budí ve snech. A už jste zkoušeli Patrona? Startovače? Co to je? Tak to je program, kde můžete natchnout lidi, aby se stali vašimi patrony a přispívali každý měsíc malými částkami na váš projekt. To je dobrý, ne? To zní dobře. To je super. No a co jste, prosím vás, dělali doteď? No, tak jsme si třeba zvali slavný hosty, aby jsme taky byli přitáhli lidi a se díky tomu třeba na nás i koukali. A koho? Boba Mikluše třeba, ne? No. Toho neznám. Přispějte na streamy Krotitelů draků na Patronu. Moc nám to pomůže.